obluda století. Byl jeden král a ten měl krásnou dceru, Marušku. A když ta dcera vyrostla, takže se povídalo, že chodí obluda století. Takže jednoho neusnuli oba dva. A vyletělo do domu obluda. A ten vám ukradnu poklad. A v tu chvíli vyšel do pokoje krásný princ. Co pak potřebuješ, obludko? Pích. Vzal jí do ruky točit. A slavila se velkolepá noc století a svatba. A promiň mi, ale ta princezna není moc vidět. No, a jednoho, když měli malou dceru, takže starý král se naštval a uschoval poklad ještě do větší truhly. A jednoho dne zase odlet. Ahoj, jak se máte, diváci? Jsem hrůzivá obluda. Přišel, že jsem mladý princ a zrovna ležel, odpočíval a píš, umřela. A když vyrostla jejich dcera, takže jednoho dne vzala holoubka a vypustila ho. Vrku, vrku, vykladil se na dort. Přišel tatínek a řekl, hele, malá, až vyrosteš snížčilo. A až vyrostla malá holčička, takže se chodila už zase obluda. Tentokrát to byl malý, moc slabý princ. To jsem já prababička Mašich obludé. A tentokrát byl moc mladý princ. Nezabil. Hrozný zrak. A odnesla si do konec příběhu.